Konga je papoušek z horských oblastí, žijící v Chile, v Andách, a jako takový vlastně je adaptovaný na velmi úsporný způsob života a zejména shánění potravy. Takže on se živí v přírodě převážně semeny araukárií, ale dokáže vlastně svým dlouhým zobákem, který je teda abnormálně dlouhý v porovnání s ostatními papoušky, vyhrabávat různé kořínky a hlízy ze země. Takže zoologické zahradě dostává samozřejmě klasickou směs semen, trošku v omezeném množství, dostává ale i granule přímo pro papoušky, dostává poměrně velkou škálu různé zeleniny, částečně i ovoce, a pak má takové ty sezónní přilepšení, sezónní dobroty, jako jsou plody lohyní, pyrakanty, může dostat vlastně třeba i šišky, což je pro něj ta přirozená potrava, tak aby si vyhledával semínka, je to vlastně pro něj i součást enrichmentu a zábavy.